Krásný víkend přeji. O víkendu se zvýrazní všechny vlivy celého týdne. Kde bylo dobře, bude ještě líp. A dá se říci, že takoví lidé prožijí nadšený víkend a ať už jsou nadšeny naprosto pro cokoliv. Je to vhodný čas pro nové začátky nebo pro to, že se pořádně do něčeho opřeme. A to hlavně tam, kde jsme dlouho cítili, že nás to přitahuje, že je to pro nás to pravé. A nebo pak tam, kde se okolnosti našeho života náhle změnily k lepšímu, nebo náhle změnily k tomu novému. A sami cítíte, že je třeba vzít teď všechno do vlastních rukou a upravit a opravit si to k obrazu svému. Ještě bych pro zajímavost řekla, že možná to, co tento týden začneme a bude v tomto nadšení a bude v tom třeba i ta vůle něco zásadněji ve svém životě změnit, může mít až takovou sílu, že už v létě uvidíme ty úžasné výsledky. Takže velice plodný víkend, řekla bych. Ale tam, kde bylo těžko, celý ten týden, nebo kde jste s něčím bojovali, kde to pořád nějak nešlo, nebo nebylo to úplně v pořádku, tam se může stát, že tenhle vliv způsobí, že o víkendu bude ještě tížeji. Všechno nás to vede k prožití, k tomu, abychom cítili své skutečně silné stránky a ocenili to, co v životě děláme, co chceme, co nám prospívá, co je k dobru nám i druhým. A právě tahle cesta a to vnitřní naladění tedy bude odměněno, ale ta úzkost nebo ta tíha pak vzniká tam, kde víme, že to tak není, že nemůžeme, že nechceme, že nám v cestě stojí překážky nebo únava nebo cokoliv. Tak tam pak právě tahle tíha způsobí třeba ten pocit trápení. A to trápení může o víkendu vygradovat až tak, že s ním třeba budete chtít už něco udělat. Takže se tam může projevit ten průraz kupředu, to dokapání poháru, to, že konečně si začnete něčeho vážit, nebo sebe vážit, nebo někoho vážit. A možná si teda uvědomíme, že vážně musíme do něčeho jít a tu zátěž už nějak vyřešit. Už z kraje týdne nám mohlo být ukázáno, kde je právě tohle palčivé místo tíhy. A tak se podívejme na události začátku tohoto týdne, jestli náhodou nepřinesly nějakou užitečnou nápovědu. Protože pokud se víkend nedaří, tak ten klíč zkusme hledat někdy v pondělí, v úterý, ve středu. Možná tam byl. Tak já vám přeju tu hezčí polovinu víkendu. A i kdyby ne, tak všechno dobře a rychle vyřešte. Máme k tomu výtečný víkend. Mějte se nádherně.